Všem letounům máme hlášení, že vypukl lesní požár. Honem chlapi, nakládám! Letos v létě se k nejlepší zásahovce na světě. Támhle to je, chlapi! Hlídejte si vejšku! Přidá nový rekrut. Prašem, skoč do pole, ten závodník! Skoč do pole! Jsi menší, než říkali, ale to neva. Dík. Letěl jsi sem, aby se z tebe stal hasič. A je. Trefa! Disney uvádí. Nikdy nepochopím, co vás vede k tomu, abyste skákali z letadla, který je dokonale v cajku. To neděláme, my skáčeme z tebe. Okamžik, já odsud zmiz. Pardon, toho. Přesně tak, šéfe. Zelenáč. Urvi mu ten podvozek. Cože? Vyzkoušej. Vysuň kolečka, chytrá. Ohoho. Aninka. Jsem Kapka, tak mi všichni říkají. Paní. Slečno. Slečno, jo. Kapko. Kapko. Jo. Jo. Wow. Inspektor. Pane Mayday. To si zapisuje všechno, co řeknu? Ano. Takže tohle si taky zapsal? Ano. A tohle? Ano. A to taky? Ano. A šafra. Létají tam. Naložit a letíme. Odkud každý odlétá. Letíme přímo doprostřed požáru. Držte se. A jak se daří v parku divoké zvířeně? Jestli vydržíte do večírku, tak pár obrud ještě dorazí. Letadla dvě. Jak gulášek od maminky. Pálí. Dvakrát. V kinech v létě 2014 ve 3D.